Uděláme to následovně. Zůstaneme dole, aby si nás nevšimli. Pak se jim nalepíme na šestku a začne souboj. Přesně. Tak, zapínám zbraně, munici, kanóny a všechny tyhle ty systémy. Air-to-air, radar a... to tam. Countermeasures. Přesně. Zapínám překryťáka. Klapko se mám nastavený. Watch the dead, jedem. Uzi, a ty rolling, tak. Pozor na boční vítr, je velice nepříjemný. To je docela zábavná mise. Pěkně vyhantíme. Tak jak se to má... tak jak se to sluší a patří, jakoby. Tak, zatáčka na runway. Zas běží zpomaleně ty vojáci. No, vysokový jako. Vysokový jako v pohodě, no. Jo, kluci. A ještě na runway. Fouká fakt hodně boční vítr, jo. Můžeme rovnou točit. Toč to tam klej. Mezerník. Adler Airborne. Adler, this is Siegfried Control. Allied troops have landed on the beaches all over Normandy. Fly a low patrol along the coastline from Ouistreham and Romange. Be careful, the air is full of Allied fighters. Did you hear that, Adler 2? Stick to me like glue. Verstanden. Na 3 a je to tam?
Jedna trojka košitá. Až tam? A je to tam? Máme si posilováka, pěkně pivísko. Verstanden. Well, looks like the war will soon be over. Let's fly along the coastline and see what we can strafe. Ten hlas je dobrý, ty vole. Je to řízek, ten kluk. Verstanden. Jo, verstehen, verstehen. Kde zůstala ta moje dvojka, ty vole? Jo, tamhle je, dobrý. Letí s náma, klučina. Takže bacha. Bacha na pobřeží. Bacha na pobřežičko. I see them. Let's keep low and hope they don't see us. We wouldn't stand a chance. Ritz, pic, ritz, pic. Verstanden. Banditi, banditi. Adler 2, are you okay? Yes, I'm right behind you.
Tak zrychluji na 1.4. Zkusím se jim dostat na 6, jo? Dostaň. Mně se někdo dostal na 6. Ty jsi měl dneska vtipnýho k večeři, ty jo. No ne, bez prdele. Jsou tady, jsou za mnou. Jsou tady. Jsou tady. Aha. Takže tohle to je zase někdo jiný. Dobrý, točím tam. Už se zajedním ženu. Ten točíš pravou zatáčku nad moře? Popíru pobřeží a někdo tě asi teďka dotahuje, si myslím. Nebo se pletu? Možná se pletu, Clay. Jo, byl za mnou. Zamávej křídlama. No teď mám mávat křídlama, když jsem ve výhodný palapní. Dobrý, netočíš pravou, netočíš. Dobrý, jednou jsem načechral. Dobrý, paráda. Kde jsi, Clay? Točím za Thunderboltem. Někdo se ti vyšší asi na prdel, bych řekl. Bo to je můj? Ne. Podpal. Ty vole, dobře, Clay. Ty jim dáváš. Jo, je za mnou. Za mnou taky. Ale mám jednoho brášku tady nad tím. Clay, to nevíde, Clay. Točím vertikálu. Zásah. Hulí se z něj. A jdu ti pomoc. Jsem nad tím letištěm. Točím pravou zatáčku, 400 km v hodině. Vidím střelbu. Ale nikoho nemáš za sebou, nebo to je další bandák? Nemám. Tady ten, co kouří, ten je tvůj, viď, Clay? Za mnou je Clay, nad letištěm. Vidím jsme. Vidím ho, točím. Clay, ale jo, z toho se dostanu. Vysoký kéčka. Stoupáš, viď? Jo, dostávám se mu na 6. Mám ho tam, Clay, je můj. Bacha, ne... jo. Točíkám levou. Je ve stoupání. Bacha, ať nestřelíš mě. Ještě jich je tady hodně, pozor. Snažím se, Clay. Jeden je za mnou, ale nemá na mě. Pouštím tam MV50. Jdu za dalším. Ten je nakouřený, ale... Check 6, dobrý. Mám toho, co se za mě dosíral. Teď ho trefil, Clay. Tak pojď. Jeden byl pořád za mnou, Clay. Já chci mít jistotu. Točím nad letiště. Check 6 je za mnou. Kde je to letiště, kurva? Mám tohle pustit? Točím za ním. My jsme docela daleko. Točím za ním, dobrý, vemu z něho. Zkusím střelbu na větší dálku. Domů na 6. Já tam stříknu ještě 50. Domů na 6, jsem mu na 6. hodině. Tohle je jeho smrt. Tyhle, tohle se tady kroutí jako le... Máňa. Dobrý, zásah. Zásah. Dobrý, hulí se z něj, Clay. Vracím se, mířím zpátky na letiště. Zásah. Vidím střelbu. Zásah. Mám na 6. Kurva, Clay. Ale budu se ho snažit nahantit nad letiště. Dostal už několikrát. Ty vole, teď to tam kouřím. Zničen. Výborně. Zabitej pilot. K letišti míří Clay další, jo? Padá k zemi. Nad letištěm krouží ještě jedna ve větší výšce. To jsem já.
Ne, ne, Clay, tohle je 51. Nebo to jsi ty? Za mnou je kouřící letadlo. Jo, to je 109, kurva, Clay. No jo, tady nikdo nepozná letadlo, vole. Ale na letištěm ještě něco krouží, nějaký dvě. Dvě? Vidím tam dvě letadla. Já jsem v levé zatáčce, za letištěm. Výška 1000. Clay, vidím tam dvě letadla. Jestli mě vidíš, mávám křídlama. No joy, já vůbec nevím, kde seš. Teď jsem nad tím letištěm, kde se fajtilo. Heading 120. A vidím dvě letadla. Tři letadla. Všechny letí v trailu za sebou. Tak to není dobrý. Mířej na pobřeží. Jedno stoupe, To jsem já. Což ty, tak před tebou byly ty letadla, před tebou. Za mnou letíte, co kouří. Teď po mně dokonce střílí. Teď tady, Clay, mám ho. Točím za ním. Dostaň ho, protože on po mně střílí. Jsem nad ním, takže ve výhodě, Clay. To by mohlo klapnout. Ale když bude střílet, řekni, jo? Jo. Snažím se, Clay. Letím ti, aby mě neuhýbal, aby šel po mně. Jo, on dělá vlnky, blbeček, vole. Řekni, kam ho potřebuješ dostat. Ne, on je podle mě v pasti, on podle mě nemůže, on nemá energii vůbec. Točím levou. Jsem moc blízko k němu. Mám ho před sebou. Teď to snad vyjde, ale tebe nedostihne. Jo, vidím. Snaží se za tebou stoupat, ale nemá Clay. Clay je mrtvej. Dostal jsem ho. Čekuju si zádička, vypadá to, že jsme čistý. Ale tam ještě nějaký letadla jako mizely, jo? Stahuju 1-2. Dobrá, doženu si tě. Vidím nějaké letadlo. Na 12. Teďka když to srovnáš a budeš mířit dolů. Vidím. Nevím, jestli dolů? Potvrzuju, moskito. Je to moskito, letí kurzem. Poloha. Letí kurzem. Kurva. Západ. Výška. Výška na zemi, 500 metrů. Točí levou k moři. Teda točí ke kanálu. Já jsem daleko. On je nad mořem, jo? Ne, teď bude z pevniny a bude nad vodou. 3, 2, 1 je nad vodou. Kurs 8.0. Klesá nad vodu. Nevidím. Střílí, střelba. Točí levou. Teď ho mám za kouřem, točí levou, teď je nad vodou, přesně na pobřeží, otáčí se o 180. Kopy. Máš ho? Mám ho. Výborně, bacha na střelbu z lodí, jo? Točím tady s tebou, takhle se to mergeujeme. Točí pravou. Faja, zásah, faja, hoří. Dobrý. Vrát se zpátky nad letiště. OK. To si dáme jako záchytný bod. Jako nad naše myslíš, nebo na to, kde jsme útočili teď? Tady, na to výchozí. Dobrý, teda dobrý. Na tady u toho moře. OK, točím zpátky. Máme přelet a tady po nás se střílí. Točím zpátky na to letiště. Vidím letadlo nad vodou. To seš ty? To jsem já. OK. Mosky to kouří. Jsem nad letištěm. Kroužím levou zatáčku. Rozumím. Stav paliva 3/4. Mám vizuál, palivo stejně. Munice. Mám tam jednu tu čáru ještě nahoře. Já ještě mám munici nějakou, takže... Výborně, Clay.
Kontrola předběžná motoru, všechno v pohodě, všechno běží. Takže cajk. Takže Clay, situace. Zatím nevidím nic. Letadlo pod tebou. Potvrzuju další Mosquito. Break 180. Střelba ze země, vidět flak. Náš heading 0 ze země flak, vidíš ho? Vidím. Výborně. Tak jestli toho jdeš, tak pojď, já tě nechám střílet. Ne, je to 51. Oprava. Takže jestli chceš, nechám tě, jenom to budu kontrolovat z větší výšky. Míří nad mořem, teď míjí letiště. Potvrdíš vizuál, že ho vidíš? No joy. Nevidíš, dobře. Točím. Letíme k vodě. Heading sever. Jsem u na 6. Možná mě táhne na ty lodě, uvidíme. Dávám tam trošku boostu. Vidím. Jsem ve výhodné pozici, střílím. Zásah zničen. Dobře. Vracím se na letiště. Střelba. Máš mě za sebou, jo, tak se nelekej. Stahuju na 1-2, ať to furt nehulíme, blázen. Dělám tady kolečko. Snažím se ještě hledat nějaký kontakty, radši točím na druhou. Teď vidím tebe pravděpodobně. Točím levou. Teď se bude mergeovat já pravou. Což ty. Palivo pořád dobrý. Munici ještě zatím taky nějakou mám, když už nemoc, ale... No vypadá to čistě, kolečko, kámo. Poletíme po trase podle briefingu domů. Rozumím. Se pokusím tě teďka dohledat a připojit se k tobě. Jsem pořád levý zatáčce. Kolem letiště výška 1 km. Srovnám se na dráhu za chvíli. A budu pokračovat směrem sever. Rozumím. Tak teď jsem nad dráhou. Mám na tebe vizuál. Mírně klesám. Jo. 1-2 a ta. Že já si na tebe nastoupám a otočím se za tebou. Ještě tam vidím v dálce kontakt teda, jo. Když se otočí za mnou, jsme se merčili podél pobřeží. Ale je to opravdu hodně v dálce. No to bych se vysral. Jo? Chceš se vrátit? Tak riskovat to, že tě tam sestřelijou. Kopy. Tak jo, už stejně jsme víceméně bez munice. Takže já si tě dost... Teď ho vidím, jo, ale říkám... Nevíme, kam letí, jo. Já si tě pokusím znovu najít. Jo, takže točím zpátky, jak jsem byl. Jo, vidím tě. Vidím tě a už můžeš teda vzít kurz domů.
Lightning Mana ztratil jsi? Ale vůbec nevím, možná musel vyskočit, nezaregistroval jsem to v tom asi je to souboji. Takže letíš podle pobřeží teďka, rozumím tomu správně? Kopy. OK. Taková rychlost? 1,2 a 500 km v hodině. OK. Tě zbytečně nehonil. Jo, fouká tady jako kráva. Dobrý. Pomaličku stahovat za chviličku. Chloe, jsem vedle tebe. Kopy. Za posledním kouřem točíme levou, jo? Jasně. Tak jo. Jdeme domů. Jdeme domů. Škoda, já jsem zkoušel nalítat na tu jednu C47, ale začal jsem prostě stoupat. Nebyl zásah. Ale tak dvojka rejoin mě říká. Zkontroluj kurz jenom. Jo. Ještě levou trošku. Tak toto je bajvoko kurz domů. Jo, 1,45 tam bylo, no. Jo, tak ten wingman, ty vole, ten někdy chrápal, ne? Já jsem mu říkal, myslím, že dvakrát, ty vole, ať utočí. Že tam máš 1,2? Ty? Teďka trošku musím topit za tebou, ale... Ty Thunderbolty na nás vůbec neměli, ale vůbec. Jakmile se zdával prostě do defenzívy, tak na tebe neměl. Jakmile jsi o něm věděl. Když se člověk nenechal, no, tak se prostě utáhnul. A i když jsem měl rychlost a začal jsem na prase točit, tak jsem ho dotáhl. Byla dobrá práce, Clay, kurva. Ale jenom fakt jednu 360, ta druhá už by mě zpomalila moc. Takže viděl jsem ho na šestce, rychle, měl jsem rychlost, šup, ostrá, zatáčka a byl jsem za ním.
A plnej knedlík. No já jsem teďka tu 50 docela dráždil, no. Docela jsem mi tam... Já moc ne, párkrát jenom. Docela jsem mi tam přikuřoval. Jo. Dvojka už se rozhodla, že se teda připojí. No. Takže kdybys někoho viděl na šestí, jak se nalekni. Je to Freddy. Ověřím jenom identifikaci. Jo, vidím ji. Dáli. Jsem měl pocit, že jsem ztratil tebe, dobrý. Možná to bude Clay trošku víc vlevo, jo? I když asi ne, zatím to držíme to. To pěkné. Bude to víc vlevo. Já si myslím, že nám pomohl ten AA radar, vole. A countermeasures, vole. Jak jsme si to řekli na začátku. No určitě, a ty sidewindery nám pomohly. Ještě je možná vlevo teďka na naší jedenáctce. Je tam takový kouř na zemi? Jo. Já vás tam navedu. To si píš. I've just heard a drop from Hans this morning. Do you know how to identify aeroplanes? If you see silver planes, they're American. If you see black planes, they're British. If you see no planes, they're German. Přesně, nás neviděli, vole. Good one. Adler to Siegfried Control. We are checking out. This is Siegfried Control, Roger. Be careful with jokes like that. You don't know who is listening. Stahuju na 1.0 a ta. Rozumím. Co dělá UE, ty vole? UE letí za mnou, tacek. Můžete klidně sedat, pánové. Já si udělám ještě oblet. Roger, takže jdeme rovnou tady. Já si stáhnu, mám docela rychlost. Zkusím jít na finále. Pořád 400. Tak jo, že už můžu podvozek. Klopky.
Uve, jako nevím, jestli půjdeš se mnou. Fouká pěkný bočáček, no. To jako skáče. Trošku šmik. Ale dobrý, dobrý, dobrý. Jsem na zemi. Přistání trošku drsnější. Díky počasí. Jdu na finále. Pojíždět na kraj dráhy ven. Trošku jsem se tady zamotal, ty vole. Sedíš? Mhm. OK. To parknu tadyhle doprava. Jel jsi přes trávu? Nejel jsem přes trávu, ale zamotal jsem se tam. Ty teď pojíždíš, viď? Jo, jo. Jo, tak já tě dojedu. Za ní otevřít. Přistání teda jsem měl takový docela, vole, hop hop hop, jo. No já na to, jak mě to moc nejde tady v takových podmínkách, tak docela dobrý, vole, no. Ku podivu. Mhm. No, tady to frknu normálně to. Před ten barák. Čus. Kudy jsi jel, vpravo, vlevo? Doprava jsem jel, na výjezdu. Doprava, doprava.
Tak. Ondra je tady. Mám to tady trošku na prasáka naštilovaný. Krásná práce.